Takže zdravím lidi, tady to je můj první vlog na hru Shakes a Firejet. Dneska vám tady chci ukázat moje podzemí, které jestli ho dám. Z minulého podzemí jsem dostal tady ten Epic, což se mi docela hodí. Hraju na nejnovějším serveru S18, což můžete vidět. Vlastně jsem teď 290. A jako moc nehoubičku, koupil jsem si 2 SMSky. To myslel bude stačit, hraju to hlavně for fun. S kámošema a tady ty vlogy natáčím mám nějaký s kámošem pro srandu, vlastně pro nic jinýho. Takže chci vám ukázat to podzemí. Měl bych teď dávat toho prachopíra. Loupnu tam ještě prachy, co mám do sebe. Třeba co jsem. Tady vidíte, klidně stojí to vylepšování těch statů. Vlastně tady výdrž a loupej to tam. Šmarja. Co on je ten prachopír? To nevím, to je jedno. Takže takhle, no. Zkusím to. Uvidíme. Ježíš, to je lofos. Celá cecky, ne? Oh my god. Ok, to nevyšlo. Teď nevím, jestli do toho mám dát houbičku, jestli něco dělat v cechu. Ale tak jelikož moje srdce mi napovídá, že jo, tak to tam loupnu. Výborně, začal jsem. Takže pokud by mi nedal kritik, anebo... Dobře, ok, už na to peču. Zkusím arénu, 29. Uvidíme, tak tady z toho bych mohl dát, pokud mi dá kritik. Jo. Já vlastně jsem hodně přispíval do cechu, hodně jsem cestoval v cechách, jsem tam vždycky přišel, loupnul jsem tam 2 litry zlatých a odešel jsem, ale tak jelikož byl goldový event, tak mě to tady nemrzelo, já tam hodím výpravu a zas při dalším vlogu čus.